Není to ten hložek? To zde je Patrik Šik. To je Matěj Šik. Tohle je Patrik Šik, hrající za Bayer Leverkusen. Na letošním Euru vstřelil 5 branek. V roce 2016 vyhrál ocenění fotbalista roku České republiky. Když je... Když dostane přihrávku od svého spoluhráče dřív, než je tam obránce, když utočí. Mýho týmu by mi přihrával. Já nesmím předběhnout u toho obránce. Nemůže být dřív na nějaký půlce hráč než míč. Když hráč překročí čáru dřív, než tam je míč. Offside tak... nastává ve chvíli, kdy hráč, který chce střelit v branku, je v momentě přihrávky od spoluhráče blíže k soupeřově bráně, než poslední bránící hráč soupeře. Tohle pána neznám. Vypadá to jak nějaký Čech. Vůbec nevím. Ale Petr to nebude. Tohle je Martin Fenin. V roce 2007 získal ocenění Talent roku. Prosil se také golem ve finále na mistrovství světa hráčů do 20 let. Jeho slibně rozjetou kariéru zastavili kauzy například s prostitutkami nebo kauza vypadnutí z okna. V současné chvíli hraje fotbal za FK Řeporyjev. Kam kousnu Suárez? Do ucha. Dobře. Nebo do nosu. Třeba do krku. Do ucha. Poprvé v roce 2010 do ramene, podruhé v roce 2013 do ruky a za toto si vysloužil přezdívku kanibal a poslední incident se stal v roce 2014 znovu do ramene a za to vyfasoval 4měsíční zákaz fotbalu. Jako když je to remíza? Já nevím, 5 minut? 5 minut. 20 minut? To je častěji 5 minut? Prodloužení trvá 2x15 minut. Mbappé. Že to je Neymar? Bych řekla, že je Neymar, ale vypadá jinak. Takže nevím, nějaký černošský pán, který hraje za... Taky nevím. Tohle je 22-letý Kylian Mbappé, hraje za Paris Saint-Germain a je známý především pro svou rychlost, pro svou techniku s balónem. Nevím, jestli je to pro hráči nebo pro tým. Messi? No tak určitě. Petrček. Messi. To nemám pojetí. Nebo Ronaldo. Nejvíce zlatých míčů má Lionel Messi, který toto ocenění vyhrál 6x. Hned za ním je na druhém místě Cristiano Ronaldo s 5 zlatými míči. Česko to asi nebude. Češi. Anglie. Asi Anglie bude docela dobrá. Španělsko. Argentina a Brazílie a tak. Podle žebříčku FIFA je na prvním místě Belgie. Česká reprezentace je v tuto chvíli na 40. místě. Netuším. V životě jsem to neslyšela. To vůbec nevím. Barva pas? No jasně, tak to je nějaký druh chytání gólu. Prostě. Caplárova past je pojem označující situaci, kdy jeden tým o poločase vede 2-0 a nabude tak dojmu, že má zápas pod kontrolou a soupeř v druhém poločase zápas vyrovná nebo otočí. Druhý bude 80 metrů. Tak 80 na 50 metrů. Na šířku něco okolo 50? 30 metrů. Na dílku něco okolo 105 metrů? 80 na 40. Rozměry hřiště jsou z pravidla na dílku 90 až 120 metrů a na šířku 45 až 90 metrů. Protože ho nějak nakopli jednou. Protože měl problém s lebkou. Kvůli úrazu hlavy a aby mohl chytat, tak měl tu helmu. Já myslím, že měl jedno zranění hlavy a od té doby se na to zvyknul taky nosil. V říjnu 2006 se v zápase s Readingem srazil hlavou s protihráčovým kolenem a výsledkem byla fraktura lebeční kosti. Kolik chtějí, ne? Když jsou unavený, tak se jdou vystřídat. Byly to 2 a je to 5. Řekla bych třeba 5? 3. Dříve mohli vystřídat pouze 3 hráči. Dnes, nově díky covidu, může vystřídat ze zápas až 5 hráčů. Pokud zápas dojde do prodloužení, může vystřídat i 6. hráč. Brankář? Tak
Že je tam brankář určitě. Brankář. Útočníci. Dury. Pravý levý křídlo. Obránce. Útočník. Střed nějaký. Záložníci. Záložník, brankář, obránce. A obránce. Pak se třeba dělí na stopera a beka. Každý tým má na hřišti 11 hráčů a ti jsou rozděleni do pozic brankář, obránce, záložník a útočník.